Dobrý večer nebo možná dobrý den, vážení čtenáři našeho blogu Divadla D21. Protože divadlo nejsou zdaleka jen herci, ale taky docela početný tým lidí, který mistí záda takzvaně v zákulisí, tak jsme se rozhodli, že budeme v rámci našich rozhovorů ze zavřeného divadla mapovat i ostatní profese. Takže dneska tady vítám Karolínu Stelovou, což je vlastně PR a produkční Divadla D21. Ahoj, Karol. Ahoj, dobrý večer nebo dobrý den. Podle toho, kdy dáme do vysílání tady ten obsah a kdy ho uveřejníme a kdy si ho vy budete vlastně číst a nebo pouštět. Já mám na Karolínu první otázku a to je otázka velmi jednoduchá. Jak dlouho působí v Divadle D21? Přesně, abych to řekla na den, měsíc nebo rok, tak to nedokážu, ale vlastně jsem do divadla D21 přišla v roce 2016, kdy nejdřív během vlastně léta probíhaly nějaké navazování kontaktů, řekněme, a pak od podzima vlastně od sezóny 2016-2017 jsem začala pracovat. Dobře, já mám takovou další jednoduchou otázku, velmi, velmi aktuální. Jak se ti teď daří, Karolínko? Děkuju. Daří se mi vlastně asi docela dobře. Jsem doma a pracuji z domova, ale myslím, že si nemůžu stěžovat. Tak to je fajn. My jako divadlo vyvíjíme, asi jako podobně jako řada ostatních divadel, vyvíjíme nějakou aktivitu, i přesto, že divadla jsou zavřena. To je ten náš blog, mimo jiné, a taky zkoušíme a tak dál, o tom ještě bude řeč. Chtěla bych se zeptat, jsi ráda, že máme blog? To je hezká otázka. Asi by si docela koukala, kdybych řekla, že ne, víš? Tak já musím jenom říct, že to je náš společný trošičku. Je to za celé divadlo a bude ještě se zapojovat velká spousta lidí, doufám, ale je to trochu naše dítě tady s Karolínou, že my jsme vlastně nějakým způsobem to se pokusili rozběhnout v tom divadle, takže trošku ji nahrávám, ale tak kdybych tomu chtěla něco dodat, tak bych byla ráda. Určitě. Já jsem moc ráda, že máme blog, protože ještě než přišla ta situace, která vlastně teď je, která nás donutila nějakým způsobem přerušit provoz a divadlo pro veřejnost uzavřít, tak jsem v hlavě měla, že by bylo hrozně fajn, kdybychom něco jako blog dokázali mít jako divadlo. A s tím, když vlastně si přišla do našeho týmu teď v září ty, tak jsem si říkala, ha, teď mám k sobě toho správného člověka, se kterým bych to mohla opravdu teda dát dohromady, ale bylo to pořád jenom v mojí hlavě. No a když tedy došlo už tvrdé na tvrdé a zavřela se divadla, tak ta myšlenka se zrodila ve více hlavách a vlastně jsme to díky tomu mohli rozjet a já jsem hrozně ráda, že jsme to rozjeli. To je super, já jsem taky ráda. Ten blog jsme samozřejmě neudělali jenom kvůli sobě, ale především kvůli divákům Divadla D21 a třeba i těm budoucím, třeba je možný, že to někoho přitáhne do našich řad, uvidíme. Takže je to nějaký jako vzkaz od divadla směrem ven. Máš ty sama nějaký osobní vzkaz, co bys vzkázala našim divákům? Já bych jim asi ráda řekla, že si moc vážíme toho, že pořád jsou s námi, ať už jenom v myšlenkách někdy třeba si na nás vzpomenou, ale spoustu z nich vlastně už na jaře a teď taky nám třeba napíše nebo dá nějakým způsobem jinak najevo, že pořád ještě o nás ten zájem nestratili. A ačkoliv jsme si vědomi v divadle toho, že vlastně udržet si toho diváka, kterému my nemůžeme pořádně nabídnout to, co mu běžně nabízíme, je nesmírně těžké a všichni vlastně teď máme úplně jiné starosti, včetně našich diváků, ti mají taky teď úplně jiné starosti, tak my jsme rádi, že pořád ještě v jejich hlavách zůstáváme, nebo možná i v jejich srdcích. A tak buďte dál s námi. My, jakmile to půjde, tak pro vás zase budeme tvořit tak, jak to máte rádi.
A my taky. Tak to je moc hezký a myslím, že to sdílíme nějak, tohle tu přání všichni, tenhle vzkaz. Kdybys měla lidem přiblížit trochu víc svou práci, protože se věnuješ PR, divadla a nějaké vlastně propagaci a styku s veřejností vlastně, což je překlad slova PR. A taky, ale jsi produkční jednotlivých inscenací, že? U nás je to tak rozdělené, že každá inscenace má vlastně svého produkčního, nebo v našem případě svou produkční. Tak co bys na té práci jako zdůraznila? Co třeba si myslíš, že lidi neví o ní? Z mojí zkušenosti vlastně téměř nikdo neví, co já dělám. Když jsem začala pracovat v divadle, tak ani můj tehdy přítel vlastně pořádně nevěděl, co já tak v tom divadle dělám. Takže určitě by se toho dalo říct hrozně moc o té pozici, protože, jak už si to zmínila úplně na začátku, ta pozice je do jisté míry neviditelná. Možná trošku jako ta tvoje, i když děláme hodně jinou práci, ty a já. A je hodně podpůrná vlastně. A když si to rozdělím na ty dvě části, to jest ta produkce a PR, tak ale zároveň vlastně mají hodně společného ty dvě pozice, protože obě dvě se snaží nějakým způsobem zajistit spoustu potřeb ostatních lidí v tom divadle. Takže když jde třeba o inscenaci, když se tvoří nová inscenace, tak produkční té dané inscenace, kromě toho, že se stará o rozpočet, což je velmi důležitá funkce, protože vlastně produkční nebo ten produkční musí mít dokonalý přehled nad tím, co se za kolik koupí, co se za co utratí a jak drahé to celé bude, tak ale zároveň řeší úplně všechny, ne úplně všechny, ale různé vlastně dílky do skládačky. Jednou pomáhá někomu s tím, aby přepsal kus textu a následně ho vytiskne a dá ho všem k dispozici. Po druhé pomáhá výtvarnici se sehnáním nějaké specifické rekvizity nebo specifického scénického prvku. Když je pro něj potřeba dojet na druhý konec Prahy, tak se většinou domluví, kdo by to měl být. A u nás v divadle velmi často je to produkční, která následně jede třeba pro nemocniční lehátko, které jsme teďka potřebovali do spalovače mrtvol. Řešili jsme, do kterého auta ho nacpeme, protože dodávkou nedisponujeme. A jsou to takové malé dílky do skládačky, které potom pomáhají tomu celku, aby vlastně mohl být funkční. To je velmi pěkný shrnutí tohleto. Jakou vlastností musí vládnout nebo disponovat člověk, který by se chtěl stát produkčním nebo produkční? Co si myslíš, že hlavně musí člověk proto umět? Já si vždycky pro sebe říkám, že mojí takovou super schopností, když mám potřebu se trochu považovat za superhrdinku, je to, že dokážu řešit problémy ostatních a vlastně udržet nějaký nadhled nad tím, do čeho se potom třeba ten tým řítí, protože občas se stane, že se narazí na nějakou překážku a vlastně se to velmi často nechá řešit ta produkční nebo ten toho produkčního. Mm-hmm. Může to být třeba jenom to, že zjistíme, že potřebujeme další zkoušku a potřebujeme na ní 6 lidí a já musím zjistit, jestli těch 6 lidí dáme dohromady a v kolik hodin a musí o tom všichni vědět. A ne vždycky je tohle úplně jednoduché. Ono, když si člověk vezme, že nejenom naši herci, ale vlastně všichni herci po celé republice většinou jsou zapojeni do více projektů, tak pak probíhá taková v pozadí komunikace tajemnic a produkčních a
tajemníků a produkčních, ať jsem korektní, všech možných divadel a všech možných i televizních a filmových produkcí, kteří si mezi sebou posílají rozvrhy těch jednotlivých projektů a snaží se najít skulinky tak, aby se to do sebe sedlo a ten herec zvládl teda opravdu být zapojen do více projektů najednou. Já musím říct to pro naše čtenáře, potažmo diváky, že tato doba takzvaně covidová je velice, velice náročným obdobím pro všechny produkční tajemnice, tajemníky. Zkrátka všichni, kdo mají na starost časové záležitosti a termíny a různé prostě plánování, protože jak v divadlech, tak v televizi a u filmu vlastně čelí neustálým změnám. Vždycky, když to mají hotový, tak jim do toho někdo onemocní nebo prostě jim do toho takzvaně osud hází vidle, takže vlastně je to strašně stresující, protože za normálních okolností se občas stane, že taky někdo onemocní nebo je potřeba něco změnit, ale ne v takové míře jako teď, takže myslím, že si zasloužíte všichni obdiv za to, že to váš cech zvládá většinou, co tak vidím. A je to fakt jako mazec. Já bych se chtěla zeptat na inscenace našeho repertoáru, nebo z našeho repertoáru, kterou z nich, nebo můžeš jmenovat i víc klidně, máš obzvlášť ráda a proč? To není úplně jednoduchá otázka, ale asi řeknu dvě. První je inscenace, která mě učarovala vlastně, když jsem nastoupila do divadla a začala jsem se hodně do detailů s tím repertoárem seznamovat a začala jsem chodit na ty inscenace třeba víckrát po sobě, pardon. Intermezzo s kočkou? Pardon, Kapučín, to je můj kocour, tak on velmi rád fandí při práci. To je krásný. Teď si vyškrábal vstup do místnosti, tak, ale pardon, vracím se k našemu repertoáru. Kdy vlastně, když jsem začala chodit na ty inscenace třeba i častěji, tak, ale představení, které mě učarovalo prostě na první dobrou, tak je Trnová koruna Karla Havlíčka Borovského, kterou tedy uvádíme pouze dopoledne nebo odpoledne pro školní skupiny. Není to součást našeho běžného večerního repertoáru, ale podle mě ta inscenace, ačkoliv už je na tom repertoáru poměrně dlouho, tak má v sobě nějakou kombinaci pro mě, která ke mně ohromně mluví. A jako druhá, kterou bych řekla, tak to je určitě Utrpení mladého Wertera, které režíroval Kuba Šmíd jako svoji první inscenaci, když k nám do divadla přišel. A já ji prostě pořád od té doby, co ji máme na repertoáru, tak ji doporučuji všem, kdo chtějí třeba poprvé přijít k nám do divadla, ještě u nás nikdy nebyli, že prostě Utrpení mladého Wertera se jim bude líbit. Nevím, jestli chceš, abych to odůvodňovala. Ne, myslím, že to... Já myslím, že to je potřeba vidět. Je to dostačující. Já jsem samozřejmě ráda, protože jsem na té inscenaci spolupracovala a považuji ji za... Zvlášť teďka s odstupem těch skoro 3 let za jako poměrně, nebo pořád velmi vlastně zdařilou. Nedávno jsem si ji díky nové představitelce Lotte a její premiéře připomněla. Jsem ráda, že jsme to stihli teda aspoň před tou uzávěrou těch divadel, tak snad brzy zase bude možnost jít na Wertera a na další inscenace. Kájo, jak zaháníš případné chmury nebo přinejmenším nudu, kterou může přinést tady ta doba, nebo znáš vůbec nudu, znáš takovýhle ty stavy, proti kterým je potřeba bojovat, nebo si pořád vlastně v zápřahu? Já asi za sebe musím říct, že moc nudu neznám. Mně se to úplně neděje, že bych se nudila. Vlastně částečně je to dáno už tím, co jsi říkala, že ačkoliv divadlo je zavřené, tak mě ta práce zas tak neubývá. A to teď nejenom kvůli produkci, ale právě i kvůli té druhé pozici, to je PR, protože vlastně já jsem u nás v divadle jediný člověk, který se stará o PR a tím pádem na mých bedrech leží starání se o
cokoliv, co je online, od sociálních sítí přes blog po náš YouTube kanál, to všechno spravuju já a pokud, jak jsme si vlastně řekli, chceme zůstat v kontaktu s našimi diváky, tak v tomhle nesmíme polevit, možná právě naopak. Takže já jsem vlastně pracovně docela v zápřehu, ale když rovna nepracuju, což se samozřejmě děje, tak se hodně zabývám takovými činnostmi, které vlastně mě připomínají trošku jako návrat ke kořenům, protože bydlím na okraji Prahy, a což normálně není zas tak úplně výhodné, když každý den jezdím do divadla, do centra, tak to trvá. Ale vlastně v dané době je to obrovská výhoda, protože tady máme zahradu a tady je teď na podzim spousta práce od sběru ořechů, přes hrabání listí, určitě si to dokážete představit. A třeba teď jsme strávili víkend tím, že jsme moštovali jablka. A já jsem to nikdy nedělala, teď jsme to dělali pro mě teda poprvé v takovém množství, měli jsme asi 200 kilo jablek a máme z toho teďka 60 litrů moštu a budeme se pokoušet vytvářet cider. Takže doufám, že nám to vyjde, ale to jsem trošku odběhla. Myslím si, že se hodně snažím v daném období si udržovat nějakou rutinu, vstávám do práce, končím s prací v nějakou hodinu a pak se zabývám hodně rukodělnými činnostmi, no. Ať už je to teda na zahradě, nebo třeba v kuchyni. Teď jsem zase zkusila se učit na piano, uvidíme, co to udělá. To je skvělý. Myslím, že teď hodně lidí se vrací k takovýmhle obyčejným vlastně, ale velmi jako povznášícím činnostem a je to hrozně vlastně, je to takový trošku štěstí v neštěstí, bych řekla. Je to fajn. Ještě taková poslední otázka, jestli máš nějaký kulturní tip v rámci takzvané karantény, nebo teď prostě, když máme zavřený všechny stánky živé kultury a živého umění, tak aby člověk úplně nestrádal tou absencí kultury ve svém životě, tak jestli máš tip na nějakou knihu, nebo seriál, film, něco takového. Tak i naší domácnost tedy zasáhly streamovací služby, takže já mám doma Netflix. A vlastně mě docela těší to, jak se ta nabídka jako obměňuje, jak tam člověk vlastně může pořád objevovat něco jiného, co ještě neviděl. A já jsem teďka za posledních pár dnů objevila, že tam jsou i staré filmy. A určitě Útěk z Alcatrazu. A jednak je tam Bulletův případ. Takže vlastně staré filmy, podle mě ze 60. let, které mají ohromnou atmosféru, ačkoliv se v nich vlastně moc nemluví. A o to mě to připadá vlastně větší zážitek, protože tím, že okolo nás je hrozná spousta slov a vlastně hrozně moc informací, od kterých já se tedy občas snažím řízeně vypínat, tak tady u těch filmů mě hrozně bavilo, jak velký napětí a jak moc se dá říct třeba i tichem. To mě přišlo jako hodně dobrý zážitek. Tak to je skvělý. Já moc děkuju za rozhovor a připijím tobě a všem našim divákům na zdraví tady moravským bílým vínem. Mějte se krásně, mějte se hezky, Kájo, děkuju moc. Taky děkuju a taky přeju všem jen to nejlepší.